Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. A dnešní video bude opravdu hodně zajímavý, ale hodně zajímavý. Já jsem v listopadu v roce 2021 točil video, který se jmenovalo Přežiju 24 hodin pouze se 100 korunou. A za tu 100 korunu jsem nakoupil snídani, svačinu, oběd, svačinu a večeři. A když jsem to natáčel, tak jsem i natáčel ceny těch různých komponentů, tak jak jsem je koupil v Kauflandu. No a dneska bych chtěl natočit úplně to samý video se stejnýma surovinama a porovnat, o kolik ta cena vzrostla. Jestli to, co jsem koupil v listopadu za 86 korun, koupím i dneska za 86 korun. My si vlastně dneska v reálu předvedeme, jak ta inflace zahýbala s cenama. A jestli zahýbala úplně se všema cenama, anebo jenom s některýma cenama, to znamená s některýma produktama. Jsem na to sám strašně moc zvědavý, jak tohle to vlastně dopadne. Takže jdeme na to. Takže úplně stejně jako v minulém videu, i dneska jedu do Kauflandu. Minule jsem nejel autem, aby jsme tam nemuseli započítávat naftu a nevzrost nám rozpočet, což je možná dobře, protože kdybychom tam tu naftu započítali a dneska jeli autem, tak bychom měli ten rozpočet vohodně vyšší. Takže nafta určitě očividně stoupla. No ale dneska samozřejmě jedu autem, nejdu pěšky a jdeme se podívat do toho Kaufu. Takže já jsem před Kauflandem, jdu se vrhnout dovnitř a tady je taková vzpomínka ikonická, jak jsem si nasazoval roušku. Tak to naštěstí už je za náma, doufám, že se to nikdy nevrátí, i když nikdy neříkej nikdy. Můžeme se podívat, jdu dovnitř. No tak si ukejte, cibule pořád stejně 19,90. Cibule vůbec nezdražila. 19 korun kilo. Ty vole, to je docela dost, ne? Tačit jedna kvádle cibule. Ale a karotka volně taky 19,90. Je teda pravda, že máme léto, takže zelenina je levnější než v listopadu. Takže se podíváme na ty rajčata, který teda stojí 19,90 dneska. Já je kupoval předtím v akci za 14,90, ale je pravda, že bez akce byly kolem 17 korun. Vy to teď vidíte na tom videu. Tak si myslím, že to je moje volba jako za těch 14 korun, ty si vemu. A hoci nasekám sám. Pak jsem ale kupoval Delisu, která byla teda ale v akci za 4,90, ale původní cenu vidíte teďkon. Já si teďkon nepamatuju úplně z hlavy, ale bez akce myslím, že to bylo hodně podobný. Hele, Delisa za 4,90 na akci. Ty lidi, já jsem se dneska docela chytnul, hele. No tak jako... Pak jsem kupoval špagety, ale jak vidíte, tak špagety vůbec nejsou. Máme jenom těstoviny. Ale špagety za 11,90, tak hele. Máme vyhráno. No, asi to nebude úplně echt kvalita, ale vypadá to, že to jsou německý. Tyhle ty K-klasik vaječný stojí dneska 36,90, ale stály mnohem míň. To je K-klasik špagety za 25 korun? Děláte si srandu. Teď to vidíte na videu, že ty podražily určitě. Další věc, kterou jsem kupoval, bylo pečivo. Tak jdeme mrknout, kolik stojí rohlík, protože v té době stál korunu 90. Tak jak vidíte, tak rohlík už nestojí korunu 90, ale 2,50. Takže pomalu o 60 lířů, což si myslím, že je dost. Ale korunu 90, tak super. Na tu snídaní mi stačí úplně bohatě dva. Další, co jsem chtěl na ten rohlík minule, byla za začátku paštika, jak vidíte. Asi jsem říkal, že za takhle malinkou májku je hodně, já nevím, kolik to bylo, 17 korun, vy to teď vidíte. Sice ta malinká játrovka od Hamé stojí 16,90. Si děláte srandu. Ta majka taky stojí 16,90. Dneska to máme za nějakých 21,90. Takže majka podražila. No a když jsem si říkal, že majka je pěkně drahá, tak jsem vyrazil pro nějaký sýr. Tak, dal jsem minule tenhle ten kusák, který stál 12,90. Dneska stojí 14,90, takže o 2 koruny je dražší. Co tohle, co to stojí? Taky 12. Sýrem Gouda, už vypadá líp, tam jsou jenom tavící soli, no 12,90 je trošičku přes můj rozpočet, ale to už je docela vysoká cena. Myslím si, že co nejvíc jako zdražil jsou sýry, podívejte se na to. Když vidíte ty ceny, co byly předtím, podíváte se teď, tak to je silný rozdíl jako. Takže já jsem venku, co je teda samozřejmě rapidně dražší, a to všichni víme, je olej. Zvedly se teda samozřejmě i těstoviny. Cibule, stejná cena, mrkev, stejná cena. Zase nemůžeme porovnávat ceny zeleniny a ovoce v létě a v zimě. Jo? Když jsem to video natáčel, byl konec listopadu. Takže samozřejmě tam ta zelenina pak roste. Takže uvidíme, kolik bude stát na podzim. Samozřejmě zdražilo nám pečivo, a to dost razantně. Zdražily nám masné výrobky, to jste viděli, paštika extrémně drahá.
zdražily nám samozřejmě sýry taky extrémně. Jsou taky ty věci běžný. Teď to nejdůležitější. Já jsem v tomto videu ještě kupoval vlastně mletý maso, ze kterého jsem pak dělal špagety bolognese, takový jakože špagety bolognese. No, takže se jdeme podívat, za kolik máme dneska u našeho řezníka mletý, v tom stejném krámě, ve kterém jsem to kupoval minule, a za kolik tam máme normálně maso, protože jsem tam samozřejmě natáčel všechny ceny těch mas a já si myslím, že teď se budeme hodně divit. Takže jedem do masny. Takže já jsem z masny venku, no a jak vidíte, tak ceny jsou trošičku někde jinde. A to teda musím říct, že máme tady ještě opravdu hodně jako levného řezníka, jo? Hodně levný řeznictví. Ale jenom vidíte na tom letém mase ten rozdíl, kdy vlastně dřív vlastně jsem ho kupoval za 78 korun kilo a dneska je to 105 korun kilo. A to říkám ještě levný, protože vlastně někde v supermarketu stojí mletý i mnohem víc. Když si všimnete těch prsou, ta cena, kdy vlastně v listopadu to bylo nějakých 123 korun, dneska to je nějakých 169 korun. Což už je jako sakra velký rozdíl na těch kuřecích prsou, to je jako fakt extrém, to je pomalu 40 korun. Já jsem teda minule kupoval nějakých 300 gramů toho mletého, dával jsem za ně nějakých 24 korun. Dneska už mi teda vlastně stejné množství vyjde na nějakých 31,50. Takže rozdíl tam je znatelný poměrně. Pojďme si teda spočítat, o kolik ten nákup, úplně stejný, co jsem kupoval v listopadu, bude dneska dražší. A jestli se vejdu do té 100 koruny, jako jsem se vešel v listopadu. Mně vlastně minule ten nákup vyšel na nějakých 86 korun, jo, komplet v tom listopadu. No a kolik to je teda dneska? Takže cibule i mrkev, stejná cena. Ta plechovka rajčat, kterou jsem vlastně kupoval v listopadu na akci za 14,90, ale původní cena je 16,90 bez akce. Dneska je původní cena 19,90, to znamená, že tam je rozdíl 3 korun, takže ty 3 koruny jsem připočet k té akční ceně 14,90, takže rajský dneska bych kupoval vlastně za 17,90. Delici jsem kupoval dvě, byly na akci za 4,90, ale původní cena byla 10,90, dneska je původní cena 11,90, to znamená o korunu dražší. To znamená, že jsem k akci, kterou jsem kupoval v listopadu, za 4,90 připočet korunu ke každý delise. Špagety, i když je neměli, tak cenovka tam je vidět, teď to vidíte, 19,90. Já je kupoval vlastně v listopadu za 11,90, tam je rozdíl 8 korun, což už je docela dost. Rohlík jsem kupoval za korunu 90, dneska 2,50, tam je rozdíl 60 halířů. Sýr jsem kupoval za 12,90 v listopadu, dneska 14,90, což je o 2 koruny. Mleté maso, vlastně jak jsem říkal, bylo 78 korun za kilo, dneska máme 105 korun za kilo. Teď jsem teda za něj dával 31 korun, předtím 24 korun. Takže suma sumárum jsem dneska na úplně stejném nákupu jako v listopadu za 104 korun. V listopadu to bylo 86, dneska to je 104 korun. Takže mohl bych dneska přežít 24 hodin za 100 korun. No úplně přesně nemohl, chyběly by mi 4 koruny. Ale ten rozdíl oproti listopadu je 18 korun na tom stejném nákupu. Jak vidíte, tak nakupujeme dneska dráž, což je docela špatný. A možná kdo z vás ví, čím je tahle ta inflace způsobená, tak mi to napište do komentáře. Ta inflace je samozřejmě po celé Evropě, nejenom u nás. My tady máme nejvyšší. Je pravda, že v okolních státech je to trošku stlačovaný uměle tím, že jsou tam zastropované nějaké ceny a tak dál, jako třeba Polsko, Německo, Slovensko, Maďarsko, vlastně všechny ty okolní státy. U nás teda se zatím s tou inflací nehejbe, takže mi napište na to váš názor do komentářů, co si o tom myslíte, no. Proč je způsobená, nechtěl bych úplně se ptát, kdo za to může, ale jaký třeba recept je na to, aby se ta inflace stlačila dolů. Jo, aby nerostla nahoru. Protože si myslím, že se dostáváme do docela nebezpečné úrovně, kdy tady spousta lidí nebude mít na podzim opravdu skoro co jíst, protože ty energie rostou takým způsobem, že to není možné. A takový to, že někdo třeba řekne, že teda ušetříme elektriku doma, nebo nebudeme tolik jezdit a tak dál, tak já jenom chci říct, že si musím uvědomit, že ta spotřeba energií a plynu a nafty jakoby mezi domácnostema a jakoby námi normálně obyčejnými lidma je vlastně jenom malý procento, jo. Ale ten pekař, jo, peče na plyn, jo. Všechny ty výrobny používají plyn, používají elektřinu k výrobě, používají naftu k rozvozu toho jídla, těch surovin a tak dál. Takže samozřejmě tím, že se zdražují ty energie, nafta a tak dál, tak tím se musí zdražit vlastně i ten výrobek, že jo? Protože ty náklady se zvětší.
Takže nevím, jak tady z toho ven, a pokud má někdo jako, pokud tomu někdo rozumí a je ekonom, tak napište do komentáře, já si myslím, že by to mohla být zajímavá diskuze. No a tady se mi právě vypla kamera, takže už jenom vám teďko natočím pozdrav, protože bez toho bych samozřejmě tohleto video ukončit nemohl. Takže komu se video líbilo, budu rád, když dá like. No a kdo by chtěl vidět další videa, ať dá odběr. Zdraví vás tady Fotr a mějte se. Čau.